Pěkný dobrý den. Jmenuji se Miloslav Mejzlík. Jsme na třídě Dukelských hrdinů, vedle máme Národní galerii, ale my jsme v divadle, které se jmenuje Studio hrdinů. Na této scéně mě můžete vidět v představeních kacířské eseje a moje říše je z tohoto světa. Takže mé povolání je herec. Naše městská část má oproti ostatním městským částím veliký počet nezávislých scén, krásná muzea, galerie, umělecké školství a také samozřejmě výstaviště, Holešovickou tržnici. Nesmím zapomenout na skvělé Bio Oko, planetárium, stromovku a letenské sady, kde se pořádají festivaly, ale také samozřejmě ostrov Štvanice. Toto všechno nabízí nám, občanům Prahy 7, velkou volnou časovou aktivitu a můj názor je ten, že volnočasová aktivita patří k tomu, abychom kvalitně žili, aby náš život byl moderní, kvalitní. A proto se chci zabývat také kulturou. Celý život mě zajímá i sociální oblast. Ve svém věku bych rád pomohl nám, starším spoluobčanům v naší městské části, aby se náš život také zkvalitnil. Takže se na vás na všechny budu velice moc těšit. A volte, prosím, číslo 6.